sladké kaše a přesní dávky plné živin a vlákniny můžeme mít i bez přidaného cukru. Základ mých pudinků, sladkých kaší a zmrzlin je sladká brambora, batáta a částečně banán. Pro zahuštění kaší velice ráda používám chia semínka. Nemusíme jich dát mnoho a přitom nám kaše krásně zhoustne. Navíc chia semínka lehce snižují krevní tlak a pomáhají nám zbavit se z těla vody a mají spoustu živin, které potřebujeme. Je to proto, aby jsme se dobře zasytili, protože chia semínka mají obrovské množství vlákniny. A používám kokosové mléko, protože i kokosové mléko je nasládlé, ale je možné použít i jiný mléko, to je úplně jedno. No a uděláme tento základ. Krásně se nám to mléčko tam rozloží na želé z chia semínky. No a přidáme ovoce, na které máme chuť, dáme do skleníček a máme svačinky na celý den. Banánovo-batátová chia kaše už je hotová. Už teď vidíte, jak je krásně hustá. A to ještě zhoustne, protože se rozloží ta chia semínka. No a teď jsem dostala chuť, že si přidám do toho základu maliny. Rozmixujeme. A dáme do skleničky. Přesní dávky a kaše, pudinky bez přidaného cukru jsou pro děti to nejzdravější, co jim vlastně můžeme dát. A nejenom pro děti, ale i pro nás, protože umělá sladidla nejsou pro nás přirozená a nejsou vhodná. Tak když to dětem hezky nazdobíme, tak si myslím, že budou moc rády a že určitě budou pěkně papat. Tak ahoj.